Jsem vězeň vlastní představivosti. Vždy jsem byl hodně skeptický, co se týče paranormálních jevů a děsivých příběhů. Teď jsem tady. Snažím se rozdělat oheň, ale neustálý vítr mi to moc neulehčuje. Před 5 dny jsem si ošklivě poradil na boku. Aspoň něco, horko pomáhá hojit rány. Jak ale tohle všechno začalo? Ležel jsem ve svém pokoji. Měl jsem sen o nějaké dívce, která mi řekla, že až se probudím, abych nechal zavřené oči a udělal 5 kroků doleva a 3 doprava. Poté, co jsem se zbudil, jsem udělal to, co mi řekla. 5 kroků doleva a 3 kroky doprava. Narazil jsem na dveře. Otevřel jsem je a vstoupil. Chodba byla dlouhá asi na 3 míle. Po 34 minutách chůze jsem najednou upadl do bezvědomí. Probral jsem se v nějaké rituálně zdobené místnosti. Cítil jsem, že už nejsem doma. Ucítil jsem bolest v mé hlavě. Naráz bolest mě znova uvrhovala do bezvědomí. Najednou jsem se probral v krupání v mých kostech. Mám strach a cítím se v nebezpečí. Mám neustále nutkání si mnout ruce, i když je zde vedro. Jsem vězeň mé vlastní představivosti. Mám strach z mého vlastního podvědomí. I když je neustálá tma, i když svítí slunce, všude slyším smích a mám opravdu strach. Krajina se neustále mění. Snažím si vzpomenout na svůj domov, ale nemohu. Je mi neustále zima. Pokračuji dál v cestě. Musím si na chvíli odpočinout, abych nedostal úpal. Musím zažehnout ohniště, abych nebyl podchlazený. Zde nedává fyzika ani čas smysl. Nemohu vám popsat krajinu, ve které se nacházím. Kdybych vám ji popsal, tak by se ve zlomku vteřiny změnila na mrznoucí tundru. Vykresloval jeskyně jako nějaké hnízdo. Všiml jsem si průje ve stěně. Všude rostly sakury na kamenných svazích. Dobře vypadající ovoce rostlo na modrých keřích. Chuť mě ale zarazila. Chutnalo to jako nějaké maso, hemžící se vším možným hmyzem. Pokusil jsem se sejít dolů ze svahu. Zakopl jsem a spadl do jámy plné slizu, který vytékal ze skály plné obsidiánových ostrů. Znova jsem upadl do bezvědomí. Probral jsem se na nekončícím poli, občas nějaký strom. Už tu budu přes půl roku a ještě jsem nevymyslel způsob, jak se odsud dostat. Postavil jsem si malej srub. Jsem zde již už 15 let. Neustále jsem se pokoušel přijít na to, jak se dostat pryč jako námořník na opuštěném ostrově. Ze všeho nejvíce bojím smrti. Čím víc stárnu, tím se stav krajiny zhoršuje. Viděl jsem také nějaké postavy. Nahromadil jsem nějaké jídlo, bojím se vycházet ven. V noci slyším jejich zuby, jak škrábou na moje dveře. A to nejhorší na tomhle je, že mě děsí a způsobují mi ty noční můry. A to je činí silnější a silnější. Pár jsem těch stvůr pobyl. Nemohu je ani popsat, protože by mohli znova vstát a zesílit. Spálil jsem můj srub, zabalil nějaké jídlo. Budu se snažit z toho všeho dostat. To je můj cíl. Vyšel jsem z údolí a pokračoval dál nahoru. Krajina je opravdu ve zlém stavu. Neustále slyším šeptání a cítím iluzi hnití tkání. Nevím, jestli tohle někdo najde. Nevím, jestli dokážu dojít tak daleko. Už teď slyším za sebou vrčení a hlasitej šust. Založil jsem tábor. Brzy jsem zásil oheň. Mám strach a je mi zima. Mít strach a noční můry je ale v mém případě to nejhorší.